S dnešním dílem jsme se vypravili na Benešovsko, jsme kousek od Týnce nad Sázavou, pod námi je meandr řeky Sázavy a vypravili jsme se na zříceninu hradu Zbořený Kostelec. Jsme v okrese Benešov ve Středočeském kraji. Ke zřícenině Zbořený Kostelec se lze dopravit vlakem do Týnce nad Sázavou nebo autobusem přímo z Prahy. Kolem zříceniny vede i cyklistická stezka, ale samotný výjezd ke zřícení je moc pro kola vhodný není. Pod zříceninou je i parkoviště, nebo můžete zaparkovat přímo v obci Zbořený Kostelec a využít lávku pro pěší a cyklisty přes řeku Sázavu, která byla otevřena v červenci roku 2015. Samotná zřícenina je dostupná celoročně a vstup na ní je zdarma. Nachází se v přírodní rezervaci Čížov, která je součástí přírodního parku Hornopožárský les. Jen upozorňujeme, že vstup je na vlastní nebezpečí a proto si při pohybu kolem zříceniny dávejte pozor, kam jdete. Protože zřícenina se nachází na velmi prudkém skalnatém masivu nad údolím řeky Sázavy. My jsme tento výlet zvolili kvůli výhledům do údolí řeky Sázavy a také kvůli historii zříceniny. Hrad byl založen pravděpodobně koncem 13. století Václavem II. Mezi jeho majiteli také byl i Karel IV. Nutno ale upřesnit, že první písemná zmínka pochází až z roku 1342, kdy ho měl v zástavním držení Oldřich Medek z Valdeka. Karel IV. Hrad v roce 1356 sice vykoupil, ale brzy jej znovu zastavil a hrad pak střídal několik majitelů. Posledním z nich byl od roku 1443 Kuneš Rozkoš z Dubé, který v okolí loupil, a proto byl hrad v roce 1449 obležen, ale odolal. O rok později byl dne 18. května 1450 obležen znovu a o 5 dní později dobyt vojskem pod velením Zdeňka Konopišského ze Šternberka, který se stal jeho novým majitelem. V roce 1456 dosáhl zrušení manství a nově ho opevnil jako jeden ze svých vojenských opěrných bodů. Později se stal čelným představitelem proti poděbradovské opozice a proto hrad roku 1467 dobylo a zbořilo královské vojsko. Dnes se nejvíce dochoval dvouprostorový palác na severní straně. Při příchodu ke zřícenině je možné si všimnout zbytků mostu a vstupní brány, ze které se dochovaly jen boční stěny. A to je dnes vše. Sdílejte nás, odebírejte nás a zase za týden. Ahoj.